Ahoj, ahoj, vítejte na druhé lekce našeho speciálního koronavirového návodu na trénovat sám. Už tam hodně jdeme tím češtím. Jsme tady v týku vedle zoubůzku, je tady trošku větrno, takže nás slyšíte, navíc máme roušky, takže sice je to hostivu, ale snad to bude. Takže co nás dneska čeká? Nás dneska čeká, budeme trénovat na stydi, na stydi a jo, nějaké technické věci, výlezovky a tedy a ruce. Jo. Super, ale my to vždycky uděláme teď tak, že tady fakt trochu fučí, takže když budeme chtít něco pokecat, tak přijdeme tady za váma ke GoPro, vezmeme to do ruky, něco vám k tomu řekneme a pak to tady položíme a koukejte na vizuál, my vždycky, když k tomu něco ještě kecnem, jo, zhruba takhle. Tak, první nejpůležitější, jdeme se teda zhruba 15-20, záleží, my tam máme takovou desítku asi, najde klidně další, takže 20-30 metrů a tam můžete poběhat tam zpátky a čeká nás warm up ve stylu různých variací běhu, takže mrkněte, vždycky ukážem. Jo. Tak já to jdem použijem. Položit. A půjdem na to. Linku nám dejte. Tak jo, my tady tu line máme docela krátkou, takže možná půjdeme dvakrát. Mm-hmm. Jo, tak začneme první normálně během. Tak super, Lena, že? Jo. Poběžíme pozadu. Padle napřed svou stranou. Jednou na druhou? Nevím, o to vychází na stejný. Takhle půjdeme teďka běh bokem, to znamená, že vždycky křížíme. Jdem dál. Tak, dáme na sprintu. Tam ještě něco? Postatu. Tak můžeme zkusit sprint pozadu. Já? Máme sprint pozadu. Yeah.
A myslím, že stačí. Tak jsem se zjistil, že nám stačí, a jinam vyšel čas. Krásný. Skupujeme se tak zadýchaně, jako jak jste dělali špatně. Můžete znova. A jdem dál, jdem se rozcvičit. Jo, využijeme tady tu zeď, co tu máme. Rozhodně použijte taky. Že se budeme mobilizovat ústí. A budeme dělat různé pohyby. Takže se budeme dělat ústí. Tak začneme. Tak se postavíme k tomu. Čelem ke zdi, dáte si ruce círka do výšky vaší hlavy a teď jedině, co uděláte, že krčíte lokty k té zdi a zpátky na ty lokty krčte pod ta zápěstí, nedělejte nic takového, pod zápěstí, nahoru. A uděláme třikrát, než o něco níž, teď ta círka na úrovni ramen, zase dolů, nahoru, dolů, nahoru, jdeme zase níž, pěkně. Kročte dál, dolů, nahoru, čím níž jsme, je to náročnější. Ještě níž. Tak, na to stačí, jděte tak nízko, kam jde to zvládnete. Jdem dál, postavíme se na zády. Připevnit své tělo co nejvíce na tu zeď, to znamená od nohou až po hlavu tlačit do té zdi, být co nejvíce v kontaktu s tou zdí a budeme se takhle otáčet. Pořád se tlačit v kontaktu, co nejvíce přilepení, trošku aktivujeme jiné svalstvo. A na druhou stranu. Výborně, půjdeme dál, zase si opřeme ty ruce, budeme teďka takhle se odtlačovat od zdi. Párkrát, vytočíme ruce, to stejné. Tři. Poslední rotace dovnitř. Pořád máme naplé lokty, jedině co se hýbe je zápěstí. Tak, budeme se teďka pověsit, chytneme se za hranu zdi a pověsíme se do ketlípu. Zatím jenom držím. Zkusím s naplými lokty se vytáhnout. Stejné na druhou nohu.
druhou stranu. Přijdeme na kolena, zvedneme, napínáme. Pata co nejblíž k zadku, potom co nejvíc nahoru. Koleno zvedni tak, jak zvládneš, ale co nejblíž. Tak jo, předáme kluby. Super, jsme tam připraveni. Teď nás čeká ještě nějaká krátká příprava, hodně zápěstí a ramena, už jste něco mohli vidět na zdi, my to doplníme. Takže pojďme na zadek. Tak třeba otvírat ramena, sedni si na zadek, pojď nahoru. Zkus nebýt propadlý, ale zvednout prsa nahoru hlavně. Zvednout zadek. Držíme. Musíme jít zpátky dolů, ale nepovolíme zadek, znovu nahoru, zase dolů, nahoru, dolů, nahoru. Ok, změníme grip, takže ruce půjdou prsty ven, zase nahoru, držíme chvilku, dolů, zadek pořád ve vzduchu, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru. Ok, prsty k sobě. Tak uložíš nahoru, uložíš nahoru a posled. Tak super, teď ještě se nás nejvíce zajímá, takže prostě si dáš do diamantu a jdeš nahoru zase. Držíme. Když tomu trošku jít dopředu, trošku dozadu, ze strany na stranu. Zakroužíme na jednu, zakroužíme na druhou. Ok, tak stačí. Není silový, takže pojď do kočky, a jsme takové vyzkoušíme, snaží se co nejvíce vyhrbit a teď co nejvíce se propadnout s lopatkem. Už to mít před, nahoru, dolů, nahoru, dolů, máš natrénováno, jdeš do sporu, vrchní pozice a hop. Tips, takže můžeš se na to podívat ze předu. Tady zase jsme v tom sporu. A tvým úkolem je co nejrychleji takhle plátat si na rameno, ne? Připrav se, pozor, jedem. Ještě pojď. Ještě pojď. Nezvládáš, klidně můžeš na kolenou, jo, to už na tebe. Uprav si to, prsty k sobě. Raz. Dva. Tři. Ok. Tak chvilku chill, poslední věc.
Hlas bední strana na zem. Zavírám pěstičky. Otevírám, zavírám, otevírám, znáte. Naple lokty. Tak já se změním úkol, můžu jít k sobě. Napnu lokty. Šup. Šup. Čím dál jsou ty ruce od těla, tím je to těžší, na to přeneseš váhu. Teoreticky můžeš jít i v kliku, no, respektive s povlažmou. Tak zase ven. Zavřu pěstičky. Otevřu. Naším úkolem bude se dostávat z nějakého místa do nějakého místa co nejrychleji. Budeme právě vylézat na tu zeď a slézat z té zdi. A je jedno, jakou techniku budete používat. Důležité je, aby tam byla nějaká rychlost a zároveň nějaká kvalita, jo? Abyste si neničili to tělo. My se budeme pohybovat z místa tady od patníku během na druhou stranu. Je to vidět? Jo, tak k tomu stromu nahoře, potom zpátky do toho stejného bodu. Budeme dělat. A jenom krátce vsuvka, ještě jsme vůbec neřekli, že si dneska máte najít zeď. Takže jo. Vám to napíšem do popisku, ale každopádně výška té zdi by měla odpovídat, tak na ní skočíte cat leap, záleží jak jste na levelování, jak jste dobří. Pokud jste už zkušení mazáci, tak si to dejte dost vysoké. Pokud to prvé začínáte, nebo prostě je to pro vás ještě těžký, tak si najdi nějakou zeď klidně i do výšky pasu, nebo prostě tak tam jako zbalíš do cat leapu. Jo, ale čím vyšší zeď, tím samozřejmě náročnější to bude. Na druhou stranu nemá to být tak vysoká zeď, aby to už bylo na wall climb. Jo, takže nám tolik jezdí, dneska i potřebuješ celému tréninku, tak doufám, že tam jsi. Tak jo, budeme dělat tři varianty. První varianta je jakýmkoliv způsobem z běhu se dostat nahoru i dolů. Pojedeme to celkově, pokud se nepletu, 5+1krát, vždycky tam zpět, potom chvilinku pauza, 5-10 sekund a běžíme znovu. Jo? Na to. Zase jo, čísla záleží trochu na vás, pokud fakt už prostě hodně z formy, klidně 3+1, ale 5+1 takový zdravý standard. Dříve jste jezdil 20, 50. Ale vidíte, že Kuba zvolil popval nahoru, dolů pak sklouznul, teď chvilku vydýchává. Až bude ready, tak jde. No, ta vazba do toho běhu už nejde, jsem na konci. Tak jo, třetí pokus. No a se nad tím přemýšlel, že ti asi dám to další. Tak čtvrtý. Tak super, už jenom poslední. Přemýšlím, si sundám. Tak jo, plus jednička, nejtěžší opakování.
Tak předám ti to, vy se chvilku vydýchejte, napijte se. Cicho. Hele, Teodoro, nemusí být všechny ty pokusy úplně si myslím sprintového charakteru, jo? A teď zkusím na trochu jinou variantu a zkus teď soustředit na kvalitu té vazby, no, to, aby to na sebe navazovalo a bylo takové pěkné a zároveň teda jako plynulé a otázka té rychlosti. Jo? Takže level 2 nebo krok 2 je nájdi si vzdálenost, kterou skočíš kedlíkem, já tady skočíš kedlík, vylezeš nahoru co nejrychleji, jsme se stromu a jdu zpátky, se zase spouštím do kedlíků a pokračují jste svoji line potom kedlík to 8D. Jo, takže důležité je spíště tak to. Tak začínáme, já první. Třetí. Teoreticky, pokud tam máte nějaký patníček, tak je to ideál, můžete se ještě stihnout a dopadat na ten patníček, jo? Tak jsme v půlce. Jo jo. To bylo měrně všechno, co děláme jako náročná aktivity proti lehu, poměrně. No, vylízat stěny. Patří k tomu nejvíce zničujícímu, ale zároveň old school a zároveň to, co si parkour ADD dělá parkour. No. A ADD. Zápěstí, tak si to můžeš tak pokružte a není to docela nepříjemné, bylo teda první cvik. A pokud máte energie dost, pokud chcete ještě dál, tak můžete si to dát několikrát. My budeme už rovnou dál a dáme si teďka spodní pozici toho spodu ležmu, jo? Takže takový. Nemějte takhle od těla a nepokládejte. Jde tak to. Dobrý. Lidi kráčí vzek, jestli potřebuješ.
potřebujete někde v průběhu, dejte si pauzu, odpočněte si a potom to dokončit. Tohle je poměrně náročné, takže najednou je to velmi těžké zvládnout. Tak půjdeme ještě kousek a potom zpátek. Tohle je jak krokodýlek, no. To chodí strašně dlouho. Dobrý, já už půjdu na zpátek. Zase na druhou Dávačka. Tak rovnou druhá verze, bude tam podobná příkuzná, akorát to bude pohyt takhle v těch úzadních korejském. Jo, korejský si to musíš. A jdeme tak po straně. Kdo si to chce stěžit, tak může napnout úplně nohy dolů. Patrik ukáže, ano. Tak a prostě zase nevím. On tady ho opatrně z rameny. Musíte být poměrně dost rozcvičení, ať se vám nic nestane s tím kloubem. Takže určitě nepodceňovat nějakou přípravu. Tak jo. Tak jo. Teď to horší. Co? Jo. Uděláme moudrost. Hele. Rozdílíme si workoutem a parkourem, jo. Workout jistá, nebo tak by tady na té zdi samozřejmě nebyl, ale dělal by to někde na railu, na nějaké tyči. Ale jdeme jako v... Tady nechci říkat statické cvičení, že to je jako dynamický pohyb, ale jo, dělal by prostě jenom tady tohle, že by si tady tripy a šup. To je super cesta, a my to taky někdy cvičíme. A ten náš typ pohybu, ADD, parkour a tak dále, je dobré to dostat do nějaký dynamik a nějaký komplexnější pohybu. A přesně tady o tom. Takže vlastně nejsme na jednu vlastně, jenom nejsme na jednu nějaký snažíme se ho zapojit přes nějakou celkovou pohybu. No, typicky to jsou i line impu 4, zase nějaké koordinační line. Zase byste teoro mohli napnout nohy. Kuba by na ruka, no. Ještě jak Kuba říkal tomu rozcvičení, dobrý point. Tak pozor, jak ramena, tak i tricepsy tady dostali docela zahulit. A jak znáte určitě od nás, takový kec, že triceps je hlavní parkourový sval, tak je. Takže ideální cvičko pro ně.
Jo. Takže čas chvapí. To je ono zase, pokud to ještě trošku jako zlehčit, tak je třeba jenom kousek, když to záleží. Musíš jít úplně jako nic. Radši ten spor asi, ale chápu. Zase jo, tím, že to je jednodušší, můžete si hlídat ty ramena, ať vám to nesíždí, ať tam pracujou svaly. Já to ukážu na Kubovi. Tady pěkně, jo, tyhle by měly být aktivní. Zase záleží, jakou máte stěnu. Čím hladší stěna, tím je to samozřejmě těžší. Čím tam jsou nějaké drážky, můžete použít. Je to přesně na vás, každý to nastavuje, jak potřebuje. Dobré, žiješ? Uh-huh. A moje boty už ne. Boty už ne, no. Tak, když tohle budete dělat často, dopadne takto. Ponožku už to stírá. To je nejhorší, mi to nevadí, že jsem třeba děravé, ale ničí to ponožky, jak to se nemusíš vyměnit, no. Uh-huh. Ale boty se mění tak, záleží, jak moc trénujete, no. Když trénujete fakt hodně, tak třeba 2-3 měsíce. Když méně, tak půl roku, nějak maximálně rok. Jo, tak tohle byl teda ve Visu a to je zase stejná pozice, akorát v té horší, v té vrchní, v té aktivnější. No, takže cílem bude se přitáhnout z tom ketlípu, takhle tak nahoru. No, takže zase jde o skrčené ruce. No, jo, zkuste, to je i taková rada, když to budete držet hodně rukama, hodně. Jakoby lokty před tělem, tak to bude mnohem těžší. Jo? Zkuste ty lokty dát co nejvíce za sebe, ať využijete i zádové svaly. Kdyby nás to někdo sem, to bude mi jednodušší, to bude takto. Jo, tak jo. Na druhou stranu zůstám přední, zatěžuje více prsní svaly. Takže může to trénovat do bojí. Výživné. To je náročnější. Jo. No a teď už na tohle nic zpět. Kuba se natáhl trošku v tom kedlípu, to je trošku jednodušší verze, protože pak už to připomíná lezení, takže zase čím nohy budou blíž u těch rukou, tím náročnější to je pro to tělo. Tím více si odmakají ruce. A obecně, když lozíte jakkoliv, tak čím více pracujete nohama, tím je to lepší, ty nohy jsou větší svaly, lépe udrží tělo, takže běžně lozíme, hodně pracujeme nohama, co nejméně rukama. A to se rychle unaví. Jo. Že? Tricepsy jsou maličké. Tak a půjdeme dál, pomalinku se blížíme ke konci, ty jo. No. Jo. To je ta nejhorší věc. To půjdeme oba, že? Jo, no. Hele,
Jmenuje se to Fordův cvik, je to cvik od Ryana Forda z Apexu, z Apex Movement, možná znáte, jestli ne, tak sledujte na Instagramu. Ryan Ford zase je učitel, kterého osobně velmi cením, protože přinesl poměrně jako zajímavou metodiku, vnesl do toho zase trochu více vědy a více nějaký objektivní věcí a zároveň udržuje spirit pořád, takže to mám rád. A myslím, že je to člověk, který stojí za zpátkem. Takže tělo asi tady je jasná a má zvůj, tak výchačka, taková jako hodně intenzivní jítko. Takže vypadá to tak, už jste to někdy s náma jeli, takže rádi vzpomeňte a odvíte to. Vypadá to tak, že jdeš do spolu ležmo, uděláš klik, skočíš catleap, vylezeš nahoru, pěkně se odsuneš a zase zpátky se suneš do catleapu a skočíš do kliku. Ja? Takhle většinou jdem na počet, anebo na licenci jsme někdy jeli na dobu a během té doby musíš vydat nějaké číslo. Nezáleží na tobě, ale my tady pojedeme na počet. Já, takže já ukážu první variantu, pak to položíme a zkusíme to. Takže jdeš do spodu ležmu, pevníš se, klik, nahoru, skočíš si mezi ruce, kevlíp, nahoru, skočíš si mezi ruce, postavíš se, nahoru, kevlíp, naskočíš, jdeš v kuse bez jakýkoliv pauzy. Ale cílem je fakt se zadýchat, jo? Tak druhou třetí už bys neměl zvládat, měl bys jít dostatečné rychlosti. Tak, jdem na to. Kolik jich uděláme? Tak asi 6. 6. Dobrá. My si to zase odložíme. Jdi blíž asi. No, jako před ty střepy, co tam jsou na zemi. Jsme na skoro samém závěru, čeká na stretching tady s Kubou. Takže pár základních cviků na protažení zápěstí na tricepsu, protože jsme je dneska hodně používali. A klíštím tu. Tak jo, asi sundám bodky. Sundám klíští. Protlačování loktu zase dopředu, zkuste to držet aktivně, rovně a ji přitáhnete k sobě. Tak, takhle by vás měl pálit zápěstí.
tahat zápěstí. A předloktí. A předloktí jsem chtěl říct, pardon. Předloktí. Vydržím. Srovnám. A zase trošku dozadu. No tohle už je spíš statický strčí na řeklině, tam vydržte v těch pozicích nějakou dobu. Na začátku jsme jeli z nahoru dolů. Teď tam klidně pobuďte. Teď si položíme hřbety. Trošku nepříjemnější, pokud to nezvládnete takhle tak s narovnanými lokty, tak si to dejte blíže nohou a tam byste to měli zvládnout. Tak, co největší plocha toho hřbetu je na zemi, troplé lokty a je zatlačíš dozadu. Takhle bys měl cítit vršek před loktí, tady tuhle tu část. A zápisky. Tak zase drž. Ještě jednou. Dobrý. Třepem. Narovně vyměň, stejně na druhou ruku. Točíme teďka prsty za tělu. Budeme to stejné, teďka se dá ta ramena trošku povolit více. Respektive můžete vytočit více ven, takže vás to pustí dál. Stejně skrčené nohy a takhle tak si zatlačíte více, co mi dal za tělo a ležíte. Ještě jeden cvik trošku na otevření ramen.
a tlačíte to takhle na druhou stranu. Kdybyste měli naopak cítit zadek ramen, takže tak. Takhle si opřete celé předloktí o tu zeď. Snažte se to rameno co nejvíce oddálit od toho trupu, nebuďte tam zase takhle tak zmačkaní. A teď jenom vytočíš to tělo takhle ven. A kdybych měl cítit, jak se ti natahuje prsa. Tak můžeš třeba ten loket teďka dát trošku výš. Teďka ho protáhneme trošku v jiném směru. Měli byste to cítit trošičku jinak. Teď vyměníme. Stejně na druhou ruku. Respektive na druhou stranu, na druhé prso. Máme loket výš, předtím. Dobrý, tak jo, máme krásně jednu hodinu a tím se asi vypl. Jo, dobře. Tak jo, doufám, že jste stoužili, že jste zamakali na zdi. Zeď je důležitá, zeď je kámoš. A příště u nás se vevnitř. A jsem se našel, což uvíte podle rozpisu. Takže buďte v klidu. Přijďte, užijte si to. A označte určitě, že jste se vás učili. Ať víme, napište komentář, řekně se poptejte. A doufám, že brzy se tady na zdi potkáme. Jste s vámi live. Tak jo, mějte se krásně, trénujte a uvidíme se příště. Tak čau.